den, ahoj. Taky máte někdy špatný den, blbou náladu, starosti nebo řešíte nějaký problémy? Jak si s tím poradíte, co děláte? Já osobně v takových chvílích, anebo s lidmi při koučování, sahám po pastelkách. Osvědčilo se mi velmi a zjistila jsem, že mi moc pomáhá, když se z takových pocitů, jako je třeba strach, obava, stres, frustrace, když se z nich jednoduše vykreslím. Prostě v takové chvíli vezmu pastelku a nakreslím nějaký obrázek. Ani vlastně nekreslím nic konkrétního, jenom nechám ruku vést a kreslit si, co chce, protože je to jedno, jestli vznikne nějaký konkrétní obrázek nebo ne. Často je abstraktní a i přesto se zdá z něho ledasco vyčíst. On to ani nejde, jde spíš o to, že odejdou ty emoce a že se člověku uleví. Já často ten obrázek zmačkám, roztrhám, zničím a tím odejdou i ty negativní emoce. Většinou si nakreslím potom i druhý obrázek, který ale předtím ještě, než ho nakreslím, tak si představím, jaké to je, jak je dobře, když se daná problematika vyřeší nebo daný problém vyřeší. A takový obrázek často bývá daleko optimističtější, mívá i jasnější barvy. Například tohle je obrázek mojí uzdravené kyčle. A já tento obrázek potom používám k tomu, že se k němu vracím, když mě popadnou nějaké pochybnosti anebo obavy. A já si při něm vzpomenu na to, jak mi bylo dobře, když jsem ho kreslila, a ono mi to zase připomene to, že se ten problém vyřeší a že dobře bude. To, o čem tady mluvím, je automatická kresba, kterou já považuji osobně, tedy za výbornou pomůcku pro takovéhle chvíle. A často po ní sahám při osobních koučincích, kdy řešíme s klienty nějaké stresy, strachy a nebo nějaké komplikované životní situace. Takže mám pro vás jedno doporučení. Pokud vám bude úzko, tak vezměte pastelky a vykreslete se z toho. A pokud byste na to nechtěli být sami, tak bez obav se na nás obraťte, nebo nám zavolejte, nebo napište. Jsme tady s vámi.